4 odpalovací zařízení a 2 nabíjecí přepravníky. Ty slouží k nabíjení odpalovacích zařízení. Pro dnešní ukázku byla použita 3 odpalovací zařízení a 1 nabíjecí přepravník. Dámy a pánové, velitel baterie již před okamžikem vydal povel k rozvinutí do bojové sestavy. Ta má naprosto přesná pravidla, která musí být dodržena. V probíhající ukázce se baterie bude rozvinovat do půlkruhové bojové sestavy. Že v průběhu rozvinování je komplex KUB chráněn komplety Strela 10 a RB 70. Ta je pro další činnost komplexu naprosto nezbytná. Po ukončení topografické orientace se vozidla rozjíždějí na stanovená místa do vzdálenosti 200 až 500 metrů od radiolokátoru. Palebná baterie potřebuje ke svému rozvinutí do bojové sestavy minimálně prostor o rozměrech 500 x 500 metrů. Současně můžete sledovat rozvinování řídícího a naváděcího radiolokátoru. Vidíte, jak se zvedají jednotlivé antény kompletu. Spodní anténa prohledává celokruhově prostor do vzdálenosti. Dámy a pánové, jestliže nyní obrátíte svoji pozornost na radiolokátor, můžete sledovat, jak jeho obsluha ručně provádí kontrolní otočení antény přehledového radiolokátoru. Tato kontrola je po přesunu nezbytná, neboť zabraňuje poškození radiolokátoru při následném zapnutí elektrických pohonů. U ostatních vozidel současně probíhají autonomní kontroly. Ověřuje se jimi funkčnost všech systémů komplexu. Po provedení kontroly hlásí obsluhy jednotlivých odpalovacích zařízení připravenost k boji. Tu zahlašují veliteli do radiolokátoru. Po dodržení všech těchto kroků je baterie připravena k vedení bojové činnosti. Zároveň je stále chráněna komplety Strela 10 a RB 70. Krouživý pohyb jednotlivých součástí systému Strela 10 a radiolokátory KUB, které sledujete, znamená, že probíhá prohledávání vzdušného prostoru do vzdálenosti 60 km s zaměřením na prostor nad přiděleným zájmovým objektem. V případě narušení prostoru probíhá identifikace cíle. Zjišťuje se, zda se jedná o vlastní vzdušný cíl nebo o narušitele vzdušného prostoru. Pokud se jedná o narušitele, zpracovávají se potřebné datové informace o poloze a rychlosti cíle. Ty jsou následně předně odpaluje jednu až dvě rakety na nepřátelský vzdušný cíl. Já jenom dodám, že ten vzdušný cíl je v tomto případě vrtulník Mi-24, který celou dobu můžete sledovat, jak provokoval palebnou baterii.
případě samozřejmě jen fiktivně, a velitel baterie tak před chvílí vydal rozkaz ke svinutí komplexu a odjezdu z palebného postavení.